Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám u nové prání nové hororové hry, která se jmenuje Laundry Night. Budeme prát prádlo. Který jsem za svůj život vypral třeba jednou. A pak jsem ho zapomněl v pračce a sknilo to. Jdeme na to. I love doing my laundry this time of night. It's always so peaceful. Takže ma... Milujeme prát v noci, je to velmi parádní. Potřebujeme si vzít pecku a vyprat to more jak u lidí, ne? Máme parádního golfika auto. OK, tak prádlo. No jdem se podívat tady kolem, to vždycky musíš lát. Můžu mít ze zádu nebo ne? Nikdy. A košíky nic. Tady oka. Může mě srazit auto. Čekám to, dokud nejde auto, čau. Prosím, ať nezatočí. Jdeme prát radši, nebo já odpadnu tady na náměstí. Co je tady? Nic. OK, dámy a pánové, takže... Kam to máme nasypat? To mi říká, že máme tolika. A ještě zajímavý, že nemám pračku doma, co to je za finto? To v České republice mají pračku všichni, more. Aha, tam nic není. A kam to mám teď hodit? Ty si to musíš zaplatit nějak. Ztratilo se 12 lidí. Našel se pes. Díky. A teda ztratil se. Našel. Může mi někdo říct, kam to mám položit? Do smrátku. Podle mě jsem to hru zabugoval. A vadí mi ta písnička, co hraje. Jestli má copyright, já to nezvládnu. Jo, podle mě tam máme nalejt pecku ještě. Nejde to položit reálně. Pokus číslo 2, dámy a pánové. Musím to zvládnout. Nebo já jsem sebral tady ten prázdný košík a rozbilo se to celý. A necháme si otevřeno, kdyby jsme náhodou potřebovali vyběhnout ze sídliště. Tak, nasypem tam pecky. Dáme tam parádičku. Do druhýho. Do třetího. Bam, bam, bam. A co teď? Peníze asi. Oh! Je to se hází přímo do toho, jo? Druhý prachy. Hej, to bych šel na automaty radši než si prát. Tady s tím bych vyhrál milion korun. Máme 10 hodin 53 minut. Jsem zvědav... Odpověď jsem dostal hned, než jsem ji stihl vyslovit, díky. A co teď? Čekám minutu. Tohle prosím nezvírat. Nedá se tam vlíz do nějakýho, to jsou takový tajný vchody vždycky. Do klubu. Out of order.
Hlavně nesebrat ten košík nebo vezle. Jestli tady nikde není třeba hlava strčená, víš, ne? Vypadá to, že ne. To trvá minutu. Můžeme si koupit pecku. Můžem. A ještě tady bylo něco. Dáme si i pití, kdo má čekat. Doktor Poppers. Parádní život. Mě zajímá, co tady to, proč to nešlo otevřít. A zajímá mě, jak daleko se dá dostat tady. Dámy a pánové, máme tu třetí pokus. Zkusíme dát sem teď. Třetí pokus, no to je nejhorší hra, more, už dvakrát jsem to bugnul. Jestli se to bugne po třetí, tak si jdu vyprat doopravdy, fakt, to je znamení. Spírám. OK, točí se všechno. Kopíme si to pití, podle mě to urychlí ten proces. Tady. Bam, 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 bam. Jedu, jedu. OK. A teď máme waiting room. Nebudeme chodit moc do... Nebudeme chodit moc daleko, no tam můžeš propadnout z mapy. Budeme tady čekat asi. Ven, tam hrajou písničky, mě to vadí úplně. Budeme radši takhle stát. Já se zatím vydlovu z nosu rakety. Doufám, že to pomůže. Oh, to vám musím ukázat, dámy a pánové. To kde jsem vzal? To je jenom rekordní... Podle mě jsem v Guinnessově knize rekordů teď. Co se ožereme jak koně? Můžu nám dojít prachy třeba? Jde nám to tu stejnou, asi jo. OK, máme to. Co se tam psalo, já jsem ne... Nestihl jsem to přečíst. My to musíme dát do dryer. A to už můžu dát do auta. Ne, musíme to vysušit. A to se... Jo, tohle jsou pračky a tohle sušičky, díky chytráčku. Jsem fakt nejchytřejší. To zase bude chtít peníze po nás, podle mě. Pokáž. Zavřít, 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 vybrat prachy. Spustit. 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 OK, let's go. Máme 59, trvalo to 3 minuty nebo 4. Nekouká tady po nás nějaký Číňan. Tedy zjí auto, jak když... Na Václaváku seš. Co tohle? To půjde jenom otevřít možná pak, nebo já nevím. Zkusíme si koupit co nejvíc bramburek na světě. Jsem zvědavý, jestli se bugne hra zase s Leo, tak to vypínám, odmítám to hrát. To by mohlo stačit. Huh?
parádní chuť. Tak. A teď budem používat tyhle košíky asi a už to budem sypat do auta, až se to vytvoří. Já jsem zvědavý, jestli... Ho, co to bylo za záblesk? Podle mě tady je úplně něco. To se odemkne nebo hu? To není koš tady u popelnic. Máme to. Let's go. A můžeme to prdnout do auta, čoudí se z toho jak z Číny. Parádní život. Je tu nějaká divná dívka, co se dívá přes okno a je to homeless, nebo co, viděl jsem ji 16. juna, jsem, zkoušel jsem s ním mluvit, ale pak zmizela přede mnou přímo. Oh my god, co se děje, to je asi duch, ne? Je to fakt dramatické. Oh my god. Nebuď sám před půlnocí, ok. Už se to otevřelo zas. Tak si prostě budeme kopat bramburky a nezajímá nás to, ne? Co to je za zvuky? Oh, otevřelo se... Proč se to otevřelo? To zrovna jediný, co nejde otevřít. Nekouká na nás nějaká Číňa? Naposled. Mám tam vlíz, nebo co je? Já tam hodím 5 korun, jestli to pomůže. Já stál jsem zrovna za tím, že... More! Rychle, berem pecku a jdem pryč. Ber to ty, hovado! Nejde to vzít, takže chodím zase s košem. Ujíždíme. Bugnul jsem to. Nemám čas to číst. Volám hasiče, nejde to. Co je tak fotka, jsem si nevšiml. Bruhy, já chodím s tím igeliťákem přes ruce furt. Ok, tak jdem prostě pryč asi. Nejde to náhodou sebrat už? Ne, nejde. Něco v koši třeba? Ne. Odjet nemůžu prostě. Takže si kopíme bramburky. Jo, ono to nejde vlastně, když mám v ruce tu šitku. Jo, dumpsters, bude otevřený už. Však jsem tam byl, ne? Nebo ne? Musíme sebrat nějaký klíč manažera asi. Ukáž.
Prášky. Cigarettes. Co je tady? Nic. Ty oblečení manažerovo. Však jsem manažer, to co je? Ho? To přechází hranice všechno. Takže jdeme zpátky tady. Tady nic nebude, ale. Podle mě by mělo jít sebrat to oblečení, jakoby, ale. Pokus. Jdeme na to. Ta hra mě rozčiluje už. Dáváme největší speedrun na světě. Zapomněl na pecku. Čekáme 100 minut. Dámy a pánové, musíme zvládnout odníst dva a na ten třetí nesmíme šáhnout, nebo se to do mrokví. To je nejhorší hra, co jsem kdy hrál, more, tohleto. Teď čekáme 100 minut. Koukám na TikToky, tak ticho, minutu. Jdeme na to, jdeme na to. Když je tady ten bugnutý, dáme to tady do toho a tady radši. Prachy. Michal,
Už? Dáme si parádní bramborky. Ještě jedné. Paráda. Proč jsem se lek zas, to kvůli tomuhle jsem to hrál 5x. Díky, dámy a pánové, za nejhorší hru, kterou jsem kdy hrál. Rozbil jsem ji 16x a kvůli tomuhle jsem to hrál, že jsem našel kostlivce v dumpstru. Díky, dámy a pánové, čau.